Na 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 na. Na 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 na. Okay, look, listen. Tohle není město, ale raperská ulice. Mám prázdný zásobník, pičo, ale v tobě bude munice. Chtěl si problémy, more, teď ti to řeknu. A jestli budeš pičovat, tak ti tady hlavu seknu. A ty si myslíš, že se tě leknu, leda tak ve snu. A jestli chceš, všechno ti vezmu. Budeš pičovat, nedopadne to dobře. Zase tu prší a přichází bouře. Mraky tu nejsou, padají tu kroupy. Nemáš střelu, nemáš bář, ty jsi šašik, já jsem král. Teď ti tady něco řeknu. Budeš pičovat, tak ti tady hnedka plesknu. Můžeš se koukat, jak ti tady seknu. More seknu. Okay. Haha.